Takže tvůrce je Zun. Zuna můžete vidět tady. Je to celkem krasavec. A svoji první hru vytvořil nejdřív jako školní projekt a pak si řekl, že by mohl jako dělat hry dál, tak dělal hry dál. Vydal teda svoji první hru 1997, ačkoliv jako už tu první hru měl hotovou v roce 1996, ale vydaná byla až v tomhle roce. Byla to teda hra pro japonský počítače PC98, což je tohleto zařízení. A většina těch her jsou danmaku, což je tady vidět, takový... Musíte ubrat těm kulkám, jinak vás zabijou. A vydáno bylo teda jako 19 her. My se teda koukneme na to první. Tohle je Rainbow Curry. V PC28 měla fialový vlasy, potom jí zčernali. První hra teda byla vydána v srpnu, 15. srpna 1997. Většinou hry vychází v srpnu, jelikož v srpnu je Comiket, kde se tyhle hry prodávají. Příběh pojednává teda o kněžce, která bojuje s nelidskými stvořeními, což můžou být jokajové, víly, upíři a tak dále. A ta první hra není úplně danmaku, podobá se spíš hře Arkanoid. Nevím, jestli znáte, ale jestli znáte, tak asi víte. Hra má 7 bossů, s kterými se můžete utkat. Jsou tam 2 cesty, kterými se můžete vydat. Buď to můžete jet do Maké, nebo do pekla. Tady jsou bossové. Tady. Plusy této hry, tohle jako čistě můj osobní názor, vždycky tady ty plusy a mínusy. To, že si můžete vybrat, kam můžete jít, to beru jako celkem plus. Protože si můžete vybrat tu cestu, co vám jde líp. Ten gameplay je zajímavý, ale jako pro některý hráče může být celkem nezáživný. A The Book, ta hra nabízí takovou věc, že si můžete na začátku vybrat skrz příkazový řádek, na jakou stage chcete. To ty další hry nenabízejí. Mínusy. Neohrabaná fyzika. Jelikož je to hra, co vyšla na PC28, což je celkem omezený. A ta hra je o tom, že tam musíte pinkat do kuličky, tak ta fyzika není extra moc dobrá a ta kulička se vám může v některých stagech docela dost jako zabugovat. Absence příběhu. Ačkoliv jsem na začátku říkal, že je to o kněžce, tak tam jako v prvním díle reálně žádný jako příběh není, protože tam nejsou žádný dialogy. Někdy nespravedlivé paterny u těžších obtížností. Ta hra vám nedovoluje chodit nahoru a dolů, takže musíte jen doprava a doleva a někdy se těm patternům prostě uhnout nedá. Dál. Touhu 2, tam je mimo. The Story of Eastern Wonderland, 15.8.1997. Můžete si všimnout, že ty 2 hry vyšly ve stejnou dobu. To protože je vydal na stejné akci. Na rozdíl od jednička má příběh, tady už jsou dialogy, takže to je dobrý pro ty, který zajímá to lore. Gameplay je velmi podobný ostatním dílům. Tohle už je danmaku hra, takže tohle už hrajete jako ostatní díly. Prostě střílíte a vyhýbáte se kuličkám, co na vás letí. A porážíte bose. Je tam stále však jako hodně věcí, které chybí oproti těm ostatním dílům. Třeba nemůžete shiftovat, nemůžete se zpomalit, což je velmi blbý.
Hra má 5 bossů a jednoho extra bosse. Čtvrtý boss je Marisa, což Marisa je druhá protagonistka touhou, která se pak objeví v každém dalším díle. A poslední boss je Mima, která se sice taky objeví v dalším díle, ale pak zmizí na dobro. Plusy. Možnost výběru typu postavy, to je ve všech dílech, ale tady jsem to dal jako plus, protože to v jedničce nebylo. Jednoduchý příběh, není to tak složitý jako ty další díly, protože v dalších dílech musíte znát hodně souvislostí, abyste pochopili, co se tam děje. Skvělá hudba, myslím si, že Zoom jako dělal hudbu dobrou už od prvních dílů. Complete the Darkness je banger. A Love Colored Magic taky, to vlastně můžete pak slyšet i v touhu 8 jako Love Colored Master Spark. Mínusy. Oproti ostatním hrám velmi zvláštní hitbox. Nikdy nevíte, jak máte uhnout. Ten hitbox je prostě někde a nikdy jsem nezjistil kde a to jsem tu hrál třeba už 100 hodin. Opravdu velmi těžká extra stage. Jestli jste si mysleli, že třeba taková Hekatia je těžká, tak si zkuste tohle. Random patterny u bossů. Tady je takový velký problém, že v PC 98, konkrétně v téhle hře, nejsou spellcardy, což jakoby znamená, že jsou tam jako patterny, které jsou náhodný. Nejsou jakoby náhodný, že by na vás stříleli jako random kuličky, ale prostě nevíte, kdy jaký pattern přijde, což pro hráče, co používají paměť, může být blbý. A není vidět, kolik životů zbývá oponentovi, což je velký mínus, jelikož některé souboje můžou být velice frustrující, protože nevíte, kdy skončí. Toho 3. Phantasmagoria of Dimensional Dream. 29.12.1997 příběh pojednává o tajemných vojnách, která se z čistá sna objeví. Prostě se prostřed té země objeví ruiny a pár postav si řekne, pojďme prozkoumat. Gameplay je inspirován hrou Twinkle Star Sprite, což můžete vidět tady. Tohle je touhou a tohle je ta hra, u který se touhou nechalo inspirovat. Je to takzvaně touhou s versus režimem, s rozdělenou obrazovkou. Můžete to hrát třeba s někým jiným. Můžete si navzájem tam posílat kulky. Hra nabízí 9 postav, za které můžete hrát, tím pádem má i 9 stagí, jakož je to versus režim. Jo, v té hře můžete bojovat i proti sobě, příběhovým režimu, což je zvláštní, ale je to tak. Plusy. Myslím si, že Phantasmagoria of Dimensional Dream má z PC 98 asi nejlepší hudbu. Dobré postavy, Kana je moje oblíbená. Dobrý příběh. Myslím si, že tenhle díl má z PC 98 asi nejlepší příběh, jelikož hrajete za 9 postav, když tam máte 9 různých příběhů. A jako ten postav je velký, protože jich je tam 9. Mínusy. Na obtížnost Lunatic skoro nehratelné. Musíte se spoléhat na štěstí. Ten počet kulek, kterým se musíte vyhýbat na Lunatiku v téhle hře, je tak extrémní, že tomu neuhnete. Bod, proti kterému hrajete, je lepší jak kdejaký bod, takzvaně vy tam můžete mít hodně kulek, neuhnete, on tam může mít plnou obrazovku kulek, ale uhne. Omezené nastavení zvuku, tahle hra má velký mínus v tom, že když chcete hrát třeba bez zvukových efektů, tak nemůžete, protože když vypnete jako zvuk, tak vypnete zvuk. Absence multiplayeru tím je myšleno to, že to nepodporuje jakoby LAN ani online, ale že abyste si zahráli s někým jiným, tak musíte být na jedné klávesnici.
Lotus Land Story 14.8.1998. Gameplay se již velmi podobá s dílům z dneška, už je tam spoustu mechanik, co v dnešních hrách jako máme. Na výběr máte ze 2 postav, Reimu Hakurai a Marisa Kirisame. Každá z nich má 2 typy, takže si můžete vybrat, jaký se vám víc hodí. Já doporučuji Marisu s laserama, tady v této hře. Hra má 6 stagí a 1 extra stage, což už je pravidlem i pro ty další touhoury. Už to jako nebude moc jiný. A posledním bossem je Yuka Kazami, což je postava, co se objeví i v dalších dílech a je celkem známá. Tady. Plusy. Velký plus je rating systém a to je zároveň mínus. Jelikož pro hráče jsou špatný, to může být plus, jelikož se jim je zjednoduší prostě ta úroveň, díky tomu, že hrajou špatně. A těm dobrým hráčům se to naopak zhorší, budou to mít těžší, jelikož hrajou moc dobře. Plusy. Velmi lehká obtížnost, takže tuhle hru můžu doporučit začátečníkům, jelikož není těžká. Dobrá hudba, například The Temple, to je asi hudba, kterou tady všichni znáte. Je tam taky novinka Grace, což se velmi hodí, když chcete flexit. S tím, jak prostě čím větší máte Grace, tím jste větší borec v téhle hře. Životy se získávají skórem, což vždycky bylo jako velkou výhodu, jelikož je to snadný k pochopení, získáte takový počet skóre a máte život. Sprity postav vypadají pěkně. V minulých hrách, třeba v Touhou 2, sprity byly v takovém čtverečku, což nebylo moc dobrý. V Touhou 4 se to naštěstí změnilo a sprity jsou tam jakoby větší, prostě vidíte už. Je tam širší nastavení zvuku, což znamená, že už si konečně můžete vypnout zvukové efekty. Pokud třeba nechcete slyšet zvuk střelby, tak ho vypnete. A konečně víme, že se nacházíme v Gensokyo, protože Lotus Land Story má v názvu Gensokyo. Což Gensokyo je ta země, kde se celý touhou odehrává. Mínusy. V extra stage na vás vybavne další boss. Když porazíte bosse v extra stage, tak je většinou konec. Ale tady to tak není. Tady porazíte bosse a objeví se další. Což pro některý může být celkem děsivý. Na easy máte jenom 5 stagí, dál vás hra nepustí, takže pokud chcete slyšet hudbu, která je v stage 6, musíte hrát na normál. Veliká nevýhoda. Mystic Square 30.12.1998. Příběh pojednává o Reimu, která se vydá do jiného světa, Makai, ten se objevil mimochodem i v Touhou 1, jako ta druhá cesta. Řešit incident s démony, kteří emigrují, mě tam chybí ale prostě emigrují do Gensokya. Gameplay je stejný jako předešlé hry, ten gameplay se už moc nemění od té Touhou 4. Na výběr jsou 4 postavy, a to Reimu, Marisa, Yuka a Mima, takže prostě 2 bossové z minulých hry tam jsou. Z minulých her. Extra boss je Alice Margatroid, což je hodně důležitá postava, protože ta skupina, co má Zoom, tak se jmenuje tým Shanghai Alice, což Shanghai je i Alicina panenka, ona používá panenky. A je to taky poslední hra PC 98 éry. Plusy. Obtížnost je tady normální, není ani lehká, ani těžká, takže se doporučuje pro ty, co už nějaké zkušenosti mají. 4 různé příběhy. V minulých byly maximálně tak 2, třeba v Touhou 2, v Touhou 4. Velice povedená hudba, myslím si, že Mystic Square má z TPC 98 hudby asi nejvíc tu hudbu propracovanou, jelikož už Sun věděl, jak tu hudbu dělat. Dobré postavy. Mínusy.
Stage 4 má velice špatnou viditelnost. Ve Stage 4 se odehrává celá na zmrzlém moři, tudíž je to celý modrý. A jaký na vás letí kulky? Modrý. Takže hodně štěstí s uhýbáním. Kvůli bugu můžete přijít o život. Je tam jeden velmi blbý bug, že ve Stage 4, když, já to nemůžu moc dobře vysvětlit, ale kvůli tomu, co uděláte ve Stage 4, vás pak může automaticky zabít Stage 6, což může být velice nepříjemný, když vám nezbývá žádný život a nedokončíte díky tomu hru. Taky poslední výskyt Mimy. Mima se už neobjeví dál, což je škoda. Embodiment of Scarlet Devil 11.8.2002. Slavilo to 20 let. Příběh je o upírce Remíly, která nad Gensoukem vytvořila rudou mlhu, aby prostě tam mohla chodit, protože slunce upíra zabíjí. Remíla je upír. Reimu se to vydá vyřešit. Vydá se to vyřešit tak, že jde zbít tu Remíli. První hra Windows éry, samozřejmě, a je to asi nejznámější díl ze všech. Na výběr jsou dvě postavy, které všichni známe, Reimu a Marisa. Posledním bossem je Remilia Scarlet, což je ta upírka. A extra boss je Flandra Scarlet, což je její sestra. Plusy. Nejznámější touhoura. Tuhle hru znají asi všichni, co se o touhu aspoň trošku zajímají. Doporučuji se pro začátečníky, ne z toho důvodu, že by ta hra byla lehká, ta hra je celkem těžká, ale doporučuji se pro začátečníky proto, že z toho vychází hodně doujin worku, který pochopíte jen, když znáte tuhle hru. Hodně memů a tak. Známá hudba. Tahle hra má asi jako nejznámější soundtrack ze všech těch touhou her. Příběh začíná být víc propracovaný, Zun se tady asi začal víc učit, jak psát příběh. A mínusy. Nenabízí nic speciálního, co ostatní díly, je to takový nemastný, neslaný, že tam nejsou žádný jako věci navíc, jako třeba v dalších hrách, to si pak povíme. Na Easy máte jenom 5 stagí, to je stejný problém jako u touhou 4. Jediná Windows hra, kde nemáte viditelný hitbox, takže hodně štěstí s tím, abyste ho věděli, kde ho máte. On se tam dá tuším cez patch. Jo, dá se tam dát mod, ale to je cheatování. V podstate, hej. Ešte musím spomenúť, všetky boli prvýkrát použité spellcardy. Perfect Cherry Blossom. Já se omlouvám za moji výslovnost a nevím moc vyslovovat. 17.8.2003. Příběh je o duchově Yuko Saikyoji, která ukradla jaro z Gensoukia. Reimu mrzná, tak se to vydá vyřešit. Za tím stejným způsobem, co u Remilie, prostě si ji vydá zbít. Hra má systém třešňových květů, což znamená to, že když nazbíráte určitý počet květů, tak se kolem vás udělá bariéra a tím pádem máte protekci proti kulkám. Když vás ta kulka hitne, tak sice tu bariéru ztratíte, ale nestratíte život aspoň. Hra nabízí kromě extra stage novou stage, a to Phantasm Stage. A to je jediná hra, co to nabízí. Plusy, takže já to nevidím. Hodně známá touhoura, taky vlastně ty první hry od té 6 do té 9 jsou hodně známý. Nejlehčí touhoura na Windows. Tahle hra je velice jednoduchá, takže se doporučuje všem, co chtějí jako začít hrát. Výběr ze 3 postav, já doporučuji Reimu B. Novinka, můžete tady vidět svůj vlastní hitbox, takže víte, že když vás tam ta kulka trafí, tak chcípnete. Velice známá hudba z té hry taky. Známé postavy. Je tam hodně známých postav.
Po extra stage se vám otevře Fantasy stage, což je další stage jako extra, ale těžší o trošku. Mínusy. Stage 4 je nekonečná. Stage 4 je nekonečná z toho důvodu, že většinou ty stage trvají tak 2-3 minuty. A tohle stage trvá 4 minuty a na konci ještě musíte čekat, až se vám ten boss rozhodne objevit. Pro některé možná až moc jednoduchá hra. Já jsem teda ještě ten lunatik nedohrál, takže si nemyslím, že to je až tak jednoduchý. Imperishable Night. Příběh je o Kaguji, která utekla z měsíce a šla se schovat před lunariánama na zem. Hra má systém času, když vám vyprší čas, hra končí. Jak to vysvětlit? Když používáte continue, tak se vám přidává čas. A když dovršíte rána, tak máte smůlu a jeho nedohrajete. Hra má 8 postav, hrajete za týmy po 2. Celkově jsou tedy 4 týmy. Když tohle dohrajete za všechny ty 4 týmy, tak můžete hrát i za jednotlivce. Hra má 2 finální bosse, a to Kaguya a Eirin. Kaguya je tady. Plusy. Tak je to velice známá tou hra, jakož pořád pochází z té první generace. Velmi dobrá a známá hudba. Já si myslím, že tou 8 z té první je asi jako nejlepší soundtrack. Příběh je velmi důležitý díl. Jsou tam lunariáni a když jsou lunariáni, to je důležitý. Stage 4 je variabilní podle toho, jaký tým si zvolíte. To jsem zapomněl napsat u toho 4, ale toho 4 to má taky. Když si zvolíte Marisu, bojujete proti Reimu ve stage 4. Když máte Reimu, bojujete proti Marise, což je velice cool. A Last Wordy, to by někdo mohl brát jako mínus, protože je to frustrující, ale já to beru jako plus, protože je to něco navíc v té hře. Mínusy. Musíte ho dohrát 2krát, aby se vám otevřela extra stage. To beru jako obrovský mínus. Většinou jste zvyklí na to, že dohráte hru jednou a můžete hrát extra. Tady musíte porazit nejdřív Eirin, pak tu celou hrát od znova a porazit Kaguyu, a pak až se vám otevře extra stage. A extra stage je tady mokou, co umí zapalovat. Phantasmagoria of Flowerweave, 14.8.2005. Hra vrací gameplay z Phantasmagoria of Dim Dream, Dimensional Dream. Je to trošičku jiný, nemáte tam třeba bomby jako v té trojce. Hra nabízí 16 hratelných postav, což je celkem hodně. Nori se vrací Yuka Kazumi s tou 4. A posledním bossem je Eiki Shiki, to poslední číst nebudu. Plusy. Známá touhouhra zase. Známe postavy, je tam hodně postav, co se vrací i z minulých dílů. Můžete si zahrát s kamarádem. A získávání životů skrze skóre je taky obrovskou výhodou, protože víte, kdy ten život získáte. Mínusy je AI, to je stejný problém jako u touhou 3. Prostě se to uhýbá úplně všemu a vy se nemůžete uhýbat ničemu. Nefunkční online multiplayer. On není úplně jako nefunkční, ale dá velice zabrat ho spustit. Trvá to dlouho. Mountain of Fate, 17.8.2007. Hra nabízí 2 hratelné postavy, zase ty stejné co minule. Každá z nich má 3 typy střelby, což předtím nebylo. Předtím byly maximálně tak 2. Hra používá systém weightů. Čím větší weight, tím větší score. To znamená, že tam sbíráte takové zelené věci a čím víc jich seberete, tím se vám to score víc bude násobit. První hra Windows 2. generace. Druhé generaci taky říkáme Moria Shrine konspiraci, protože všechny události, co se v té generaci stanou, za to může jediná postava. A to
Poslední boss je Rei Kanako. Ať už přímo nebo nepřímo, tak za to může. Pátým bossem je Sanae Kochia, což je další postava, třetí jako protagonistka dalších touhou her, co se bude objevovat často. Tahle postava. A plusy. Vnímám to jako nejjednodušší roast té éry, protože bomby se počítají podle toho, kolik máte poweru a power získáváte furt v té hře. Je to známá touhou hra. Hodně lidí, co prostě hrají touhou, znají tuhle hru. Životy se získávají skorem. Zajímavý příběh, podle mě je to zajímavý, protože se to táhne tak dlouho, až do touhou 13. Relaxační hudba. Myslím si, že touhou 10 má velice relaxační hudbu, kterou můžete poslouchat, když spíte. Pokud teda jste nehráli tu hru, to pak dostanete možná PTSD maximálně, třeba ze stage 4. Minusy. Při použití continue vás hra vrátí na začátek stage. Vždycky to bylo tak, že když jste použili continue, tak jste prostě pokračovali tam, kde jste skončili. Tady u toho se Zun rozhodl, vrátíme tě zpátky na začátek s 2 životama, poraď si. Což může být jako dobrý, když jako chcete trénovat, ale jinak to jako moc velký plus nevnímám, spíš jako mínus. Možná až moc brutální stage 4. Na to, jak je ve stage 4 jako poklidná chill hudba, tak je ta stage celkem brutální. Prázdno. Tohle nemůžu přečíst, pardon. To 11. 16.8.2008. Hra nabízí 2 hratelné postavy. Ke každé z nich si můžete vybrat jednou ze 3 pomocníků, který vám dají speciální jako schopnosti. Třeba když si vezmete Yukari, tak se můžete portovat jako ze strany na stranu. Když si vezmete, co to tam bylo, Suiku, tak můžete sbírat všechny itemy na obrazovce tím, že prostě upustíte všechna tlačítka. Je to teda další díl z té legendární Moria Shrine konspiraci. Posledním bossem je Uco Ryuji Oku, která dostala od naší milovaný Kanako sílu slunce, s kterou měla roznášet víru, ale zapomněla na to, tak chtěla s ní odbouchnout celý Gensokyo. Extra bossem je Koichi Meiji, což je celkem důležitý zmínit, protože v touhou Voutu byla v top 5, myslím. Momentálním touhou Voutu. Plusy. To stejné, co minule, známe postavy, zajímavý příběh, dobrá hudba. To všechny tyhle první touhou mají asi stejný. Co se mi u téhle hry líbilo víc, že to má trošku temnější tematiku, jak ty minulý hry, protože se vydáváte do podsvětí. Někteří lidi to přirovnávají k Undertale, tenhle díl, mimochodem, nevím proč. Minusy. Až moc obtížné pro nové hráče. Tahle hra je v takový v mojí top 3 jako nejtěžší touhou her vůbec. Tahle hra vám dá už na prdel v touhou, tedy bez stage 2. Životy se získávají tím, že neumřete u spellkarty, takže když tady se nezískávají teda životy, tady se získávají kousky života, protože proč ne? A myslím, že jich musíte nazbírat tak 5. U žádný z nich nesmíte, u té spellkarty nesmíte teda umřít. Jinak prostě ten kousek života nedostanete. A minusy, ještě tady máme Orin, což je nejhorší boss na světě. Nenávidím ji. 8 PTSD. Tohle taky nepřečtu, omlouvám se, toho 12. 15.8.2009 to vyšlo. Hra nabízí 3 hratelné postavy, a to Reimu, Marisu a Sanae. Tady můžete vidět Rensenberg. Posledním bossem je Byakuya Nehijiri,
která ale není jako viníkem toho incidentu, tak je viníkem Nue Hoju. Vracíme se na místo, které jsme naposled viděli v Mystic Squareu, a to Makai. Dokonce má Byakuran stejný spell jako Shinki, což je boss z toho 5. Plusy. Pár známých postav, tam už těch postav není zas tak moc známých. Myslím si, že Touhou 12 má celkem zajímavý příběh. Podle mě velký plus toho dílu je to, že má velice dobrou hudbu, což nemusí každý souhlasit, ale mi se tato hudba líbí. Zajímavý systém získávání životů a bomb. Tady totiž musíte pro životy a bomby udělat to, že na obrazovce vám lítají takový ufa berevný a vy musíte vzít vždycky 3 červený ufa, aby vám z toho spadl život, nebo 3 zelený ufa, aby vám z toho spadla bomba. To mi přijde jako zajímavý systém získávání těch věcí. Zase jak Touhou 11, je to moc obtížné pro nové hráče. A Show je taky velmi otravný boss. Zakřivené lasery, nechcete to mít v Danmaku, nechcete. Ten Desires 13.8.2011, tady už se myslím, hry vydávali každý jako druhý rok, ne každý první. Hra nabízí 4 hratelné postavy. Reimu, Marisa, Youmu a Sané. Je to taky jako poslední díl z této generace, z té druhé generace. Posledním bossem je to Satomimi Noviko, což je zajímavá postava, co má i sluchátka na hlavě. Velmi taoistické. Yuko byla degradována na stage 1 bosse. Velice smutný. Zun od tohoto dílu začíná experimentovat s hudbou, což si myslím, že je dobře, protože aspoň každý díl nezní úplně stejně. Plusy. Tahle hra má velice vybalancovanou obtížnost, není ani těžká, ani lehká, což je velký plus. Jsou tam hodně dobré postavy, hodně vtipné postavy, hodně zlý postavy. Velice dobrý styl hudby, o tom jsem už mluvil, že se mi to líbí. A čínská tematika, je zde hodně čínských postav, které jsou založené na čínské mytologii. Mínusy. Když umřete, tak vás to hodí do death režimu, kde můžete střílet dál, což jako pro někoho může být celkem nápomocné, ale mě to spíš vždycky naštve. Velmi špatný způsob získávání životů. Tady se životy získávají tak, že z každého zabitého enemáka padnou duše. Takže vždycky, když tam máte třeba růžovou duši, tak ji musíte sebrat, abyste měli kousek toho života, ne celý. Ale jakož většinou ty animace jsou nahoře, tak vždycky si pro ten kousek života, ten jeden kousek, musíte jít nahoru. Což je velmi nepraktický. Double Dealing charakter 13.8.2013. Hra nabízí 3 hratelné postavy. Reimu, Marisa, Sakuya. Posledním bossem je Shinmyomeru Sukuna. Viníkem incidentu je však Seija Kijins, což je tahle postava na obrazovce. První hra další éry, kterou nazýváme Touhou Windows 3. generace. Protože se zde přešlo na jiný engine, tak si hráči řekli, že tohle bude další generace. Plusy. Zajímavý systém skórování. Myslím si, že že podle toho, kolik seberete těch jako pointů, se vám to skoro násobí, že to je velice dobrá mechanika, velice zábavná, dokonce vám z toho padají i itemy. Hodně dobrá hudba, myslím si, že to píšou každýho Touhou, takže to nemusím vysvětlovat. Hodně zajímavé spellcardy. Je tady pár zajímavých spellcardů, které vám třeba převrátí ovládání, zvětší vám hitbox a takové podobné věci. Je to celkem zajímavý, že to v žádný další jakoby není. Nový styl artu.
Myslím si, že tady se Zun už naučil kreslit a ty postavy vypadají už nějak dobře. Minusy. Hra se hraje jiným způsobem a může to být pro některé matoucí. Ono totiž, vy abyste získali ty životy, ty bomby, tak musíte vždycky sbírat ty itemy, to znamená, že musíte jít nahoru a podle toho, kolik máte to kombo, nevím, jak se tomu říká teďka, ten streak, tak podle toho vám spadne buď to kousek bomby nebo kousek života. Sakuya A je overpower, všechny ostatní postavy nestojí za nic, to je jako pravda. Zkoušel jsem to za všechny postavy a hrál se mi dobře jenom za Sakuyu A. Legacy of Lunatic Kingdom. To je ta třetí hra. 14.8.2015. Hra nabízí 4 hratelné postavy. Reimu, Sanae, Reisen a Marisa. Posledním bossem je Junko, ona teda nemá příjmení jako jediný boss z té Windows éry, protože díky své schopnosti se od toho jména nebo od toho příjmení očistila. Extra bossem je Hekatia Lapis Lazuli, což je nejtěžší extra boss z Windows éry a taky nejsilnější touhou postava vůbec, jako lorově. Jediná hra, která využívá místo životů checkpointy. V téhle hře jsou totiž 2 režimy. Jeden se jmenuje Point Device a ten je udělaný proto, protože ta hra je tak moc obtížná, že ani ty životy vám nestačí. Takže tam jsou přidaný checkpointy. To, že když třeba umřete, tak vás to vrátí někam a můžete pokračovat dál, což je celkem dobrá mechanika. Plusy. Asi nejlepší hudba z nové éry a fakt mám tu hudbu z toho 15 rád. Důležitý pro celkový příběh, zase jsou tam Lunariani jsou důležitý pro touhou, takže to je velice důležitý díl. Velmi pěkně vypadající spellcardy, Junko, ačkoliv její spellcardy jsou takže vás úplně zničí, tak jsou velice pěkný, třeba ten s tím laserem. Jeden se vám ukazoval i na začátku. Hezký art, stejně jako minule, úplně stejný styl. Hra je velice obtížná i pro pokročilejší hráče. To znamená, že když si dáte ten druhý režim, ten Legacy mod, tak se ani nemusí stát to, že tu hru dohrajete. Všechny postavy kromě Raise nestojí za nic, protože ta hra v té hře získáváte životy tak, že grejzujete a za jiný postavy jak Raisen se moc grejzovat nedá. Protože riskujete to, že vás to trefí, ta kulka. Hidden Star in Fourth Season. 11.8.2017. Hra nabízí 4 hratelné postavy. K nim si můžete vybrat jedno ze 4 ročních období. To znamená to, že si to můžete různě kombinovat, ty typy těch útoků. Posledním bossem je Okina Matara a extra bossem je také Okina Matara, protože se prostě vrátí. Plusy. Nejlepší hra z této éry. Myslím si, že tou 16 je nejjednodušší z té poslední éry CT, jelikož místo bomb tam máte i to roční období, což znamená, že můžete zmačknout C a máte to jako bombu, takže tam máte jakoby 2 systémy těch bomb. Možnost kombinace útoku, to už jsem říkal, ale hezký art. Relaxační hudba. Tahle hra má velice relaxační hudbu, jenom není moc intenzivní, takže některý to může uspat. Minusy. Pro některé až moc klidná a nezajímavá hudba. A u posledního bose kulky splývají s pozadím, protože Okina si řekla najednou, pošlu na tebe žlutý kulky a bude tady žlutý pozadí. Což zase špatná viditelnost. Willy Beast and Weakest Crash, to nemůžu přečíst zase, ach jo. 12.8.2019.
Hra nabízí 3 hratelné postavy, Yomu, Marisa a Reimu. A ke každý z nich si můžete vybrat jednoho ze 3 duchů, buď to vlčí, orlí, co bylo to třetí, vydří. A podle toho, jakého toho ducha si vyberete, tak se změní celkově ta osobnost té postavy po celý ten díl, že bude mluvit jinak. Když si vyberete vlka, tak bude prostě mít tu vlčí povahu a tak. Posledním bossem je Keiki něco. A extra bossem je Saki Kurakuma, která může za ten incident, co se v tomto díle stal. Plusy. Na obrazovce se objeví itemy, které vám můžou pomoci s hrou. Velmi podobný systém, co byl v Touhu 12. Prostě sbíráte itemy. Tady je to trošičku jiný, protože tady můžete sbírat ty vlčí duše, což vám může díky tomu, že se sbíráte 3 a víc těch duší, dát speciální útok na omezenou dobu. A taky, když vás hitne nějaká kulka, tak vám to nezebere život, což je velká výhoda. Je to podobné jako v té Touhu 7 s tou bariérou. Hezký art. Mám rád prostě Reimu s těma červenýma očima, vypadá velice pěkně. Velmi epický finální souboj. Žádná hra nemá tak epický finální fight jako tahle hra, takže jestli vás zajímá příběh, tak tuhle hru můžu doporučit, protože je dobrá i příběhově, ale celkově to působí dobře, když to čtete, ten příběh. A ten příběh se táhne až do Touhu 19, jelikož v Touhu 19 jsou taky ty zvířecí duše. Minusy. Tématika hry nezaujme každého. Jsou tady totiž postavy, které se nemusí moc lidem líbit, protože mají zvířecí rysy. A to někteří lidi asi moc nemusí. Já to teda mám rád. Pro některé je extra až tak lehké, že to připomíná normální extra stage. Četl jsem hodně komentářů na YouTube, souhlasím s nima, že ta stage je celkem jednoduchá, celkem normální a že asi je to kvůli tomu, že ta extra stage patří k tomu příběhu a tak se to zónu rozhodlo udělat lehčí, tu extra stage, ale nedá se to moc nazývat extra stage, protože to dokáže dohrát každý asi. Unconnected Marketers. 4.5.2021, to už je poměrně nedávno. Hra nabízí 4 hratelné postavy, Reimu, Marisa, Sanae, Sakuya. Místo modrých bodíků tu sbíráte žluté bodíky, které slouží jako měna k nakupování kartiček na konci každého kola. Takzvaně, že sbíráte počas stage, prostě mince, což jsou vlastně kostičky tam. A na konci každého kola vám náhodně dropne 8 kart, aby si jednu z nich můžete třeba koupit. Posledním bossem je Chimata Tenkyu, což má velice dobrý design podle mě. Plusy. Na konci každé stage si můžete koupit kartičku, která vám bude pomáhat v dalších stagech. To je podle mě výhodou. Když vám spadne kartička mokou, tak víte, že máte vyhráno, protože získáte hodně životů díky tomu. Ale jsou tam třeba i karty, které vám dají nějaký nový shot typy, že třeba můžete střílet víc věcí ze sebe. Nějaký speciální věci, že třeba místo toho, že umřete, tak zaplatíte a žijete, což je velice dobrý. Dělá to jako každá hra je díky tomu trošku jiná, protože v každé hře máte jinou jako sestavu těch karet. Pozadí je překrásné. V téhle hře si Zun velice pohral s pozadím, protože každá touhra má 3D pozadí a tahle má úplně nejlepší. Hezký art, stejně jako u těch předchozích her, ty nový hry mají velice hezký art. Pěkný design postav, Chimata je pěkná. A pěkná hudba.
Mínusy. Hra je výrazně těžší než ostatní hry a musíte se nejdřív naučit manipulovat s kartičkami. Vy, abyste toho dohráli, tak musíte vědět, co jaká kartička dělá, protože ta hra je celkem obtížná, ono se to nezdá. Nevýhoda je, že tu nemáte grace, takže nemůžete flexit, bohužel. Nejnovější hra, co vyšla minulý měsíc, Unfinished Dream of All Living Ghost, 13.8.2023, tato hra nabízí rekordně nejvíc hratelných postav ze všech touhou her, a to 19, protože to je asi touhou 19. Vrací se mechaniky z dvou předešlých her, Zvířecí duše, ty si teda asi nemůžete vzít, ale prostě tam můžete střílet. A karty schopností. Každá stage vám dá jednu ze dvou karet. Náhodně vám to dá, je tam teda 6 stagí. Hra se vrací ke gameplayi, který má Phantasmagoria of Flowerweave, což je ta touhou 9, to je zas ten versus režim, že můžete hrát proti někomu. A posledním bossem je Zanmu Inbaku, která tady pěkně sedí na kraji. Plusy. Velmi pěkný pixel art a animace. Tady totiž ten pixel art, co se nachází v soubojích, nedělal přímo Zun, dělal to někdo jiný, tudíž to vypadá velmi pěkně. Hodně postav z minulých touhou se vrací. Z těch 19, co tam je, tak je nových jenom asi tak 5. Takže je tam celkem 14 vracejících se postav. Některý se dokonce vrátili po 20 letech. Třeba Rana Yakumo. Tady u tohoto si upřímně myslím, že za to může Toby Fox, protože Toby Fox, jeho waifu je Rana Yakumo a chtěl jít novým touhou, tak ji dostal. Arrangement hudby ze starších dílů. Je tu hodně jako hudby, co se vrátila z těch minulých dílů. Některá zní úplně stejně, některá zní trošičku jinak. Mínusy. V téhle hře nemáte skóre, takže nemůžete zaflexit, že máte vysoký počet skóre, což je škoda. Absence replayu, nemůžete si uložit svůj pěkný gameplay, v minulých hrách to šlo, tady to nejde. A versus režim je nemožný, pokud hrajete proti Zanmu. Já jsem zkoušel totiž versus režim, dal jsem si tu Orin a šel jsem na normál proti Zanmu. A stalo se mi to, že po tak 10 minutách hraní Zanmu měla pořád plný počet životů. Já jsem měl 2 životy a měl jsem plnou obrazovku bulletů. Ona taky měla plnou obrazovku bulletů. Ona se tomu vyhýbala a já jsem se tomu nemohl vyhýbat, protože jsem neviděl žádný volný místo tam. Abych vám ukázal, jak to vypadá, tak to vypadá nějak takhle. No, tak to tam není. Zmizel obrázek, ale představte si hromadu oštěpů na obrazovce a žádný volný místo. To je konec prezentace. Mohu ještě třeba nechat nějaký prostor na otázky, nevím, jaký je čas, podívám se. Skoro konec. Máme ještě 7 minut, tak co můžete třeba něco ptát, já nevím. Protože už vám nemám o čem přednášet. No? Ja tak zaujímalo, že či je to pravda, že či všetky toho postavy majú, že nemajú žiadna z nich len tak vlasy, že buď všetky majú silné čapky, alebo majú jak... To většina touhou postav to má, ale Juka nemá. je hodně postav, Ani Kaguya. co žádnou čepici nemá. A to třeba Kaguya z toho 8. Ta má jenom vlasy a nic na hlavě. Ale je pravda, že Zun je veliký úchylák v tom, že si dává prostě doplňky na tu hlavu. Velice se mu to líbí. Názov znel, že proč sú na východe tak populárni, tak proč
proč jsou na východě tak populární. Jo, tak mě vlastně název, já jsem tam tohle nalákal, jsem zapomněl málem. Já si myslím, že jsou tam tak populární z toho důvodu, jak je to šílený. Japonci jsou taky šílení. Upřímně jsem si to úplně nezjišťoval, kde to tam získalo popularitu. Tady na západě to získalo popularitu, jakmile vyšla touhou 6. Na východě to mělo popularitu už když vyšla touhou 4. Zun totiž chtěl, aby touhou 4 byla poslední díl, ale pak si všiml, že mu to vydělává, tak se rozhodl udělat 5. To si taky všiml, že mu vydělává, tak se o pár let později rozhodl udělat 6. A pak zjistil, že to je populární série, tak se rozhodl pokračovat dál. Spomenul vlastne potom niekedy Zun, že prečo sa vlastne rozhodol pre tento Danmaku tam poletal, lebo pôvodne, ak si dovolíš spomenúť, tak to jednička nebola úplne, že taký... To byl spíš, to byl školní projekt, jako, že to dělal do školy, tu první. Ale myslím si, že to je kvůli tomu, že byl fanoušek Platára Blood Amen Automatech, jak se to jmenovalo? Dan Pachi. Jo, takže byl fanoušek téhle hry a tak udělal podle toho i to touhou. Ale vím, že v touhou 3 je hodně postav, které jsou inspirované z jiných děl. Že tam je každá postava od někud inspirovaná. Reimu je taky vlastně inspirací z nějaký jiný hry. Môžem aj napadať, že koho, ale neviem teraz, jak sa volá. Myslím, že je to nejaká stelačka takáto podobná Taito korporácia, ale on si nespomínal, ale tiež je tam akože... On se tou hrou nechal inspirovat, ne, on se tou postavou nechal inspirovat, protože tam pracoval. To je asi všechno, asi konec. Tak děkuji za pozornost, mějte se.